pozice. Pánové, neskláníte hlavu, vyvarujte se držení, žádné údery pod pás, hodně štěstí boj. Utkání do 90. kilogramu je připraveno, ligu je určím Pavel Rigolmi, prvé kolo. Černému boxe Jabin Vavrda, sportovní novinář Lidových novin, za Ring Fight Club, trenér Daniel Táborský, 180 cm, jak už jsem říkal, jeho boxerská premiéra, nikoliv ale v ringu, ale v manažerství extraze boxu. Dá se hodně 4 zápasy na amatérskou boxu. Dva roky už se připravuje na boxerské zápasy. Červený rok, Antonín Vavrda. Sekundárně z ringu. Ring volný pro druhé kolo. Thank you.
a kluci se nešetří. Opičí král Karel Cihelník, 35 let, jeho mateřský podíl, se rozhodně Boxing Place, trenéři Luvo Došek a Jakub Hubinger. Tady už trenuje dlouho, buď si řezník nebo dobytče, to je jeho životní moto, a proto tohoto utkání nejlepší způsob, jak zničit nepřítele, je zničit sám sebe. V modrém rohu, Karel Cihelník. Závěrečné třetí kolo. Slyšet na vašem potlesku, že se vám zápas líbil. No já už se vás můžu ptát, jak se vám líbil. V červeném rohu Antonín Vavrda. A kdo si myslíte, že ho dnes porazil Karel Cihelník? Pozval Jakuba Novotného. Ten nám bude předávat cenu vítězi v této dvojice. Ředitel nejúspěšnějšího místa OK Point v České republice teď nedávno dostal cenu, takže blahopřeju. Dámy a pánové, toto utkání vítězí všemi hlasy rozhodčích. Karel Cihelník, opičí král. Na Celebrity Boxing Place váš velký aplaus určitě zaslouží. Tonda Vavrda bojoval s Karel Cihelníkem za Levy Fight Club.